Orfeus. V řecké krajině nazývané Trákie žil před dávnými lety slavný pěvec Orfeus. Hrával na lyru a dovedl k tomu tak krásně zpívat, že jeho zpěvu nikdo neodolal. I ptáci umlkali a naslouchali jeho písním a zvířata opouštěla les a táhla za ním. Vlk běžel vedle beránka, liška se zajícem a nikdo nikomu neublížil. I hadi vylézali z děr a naslouchali a kamení uhýbalo zpívajícímu Orfeovi z cesty. Řeky se jeho zpěvem zastavovaly a ryby se vynořovaly nad hladinu, aby lépe slyšeli jeho píseň. Lidé mu naslouchali, smáli se i plakali podle toho, jaký byl jeho zpěv. Zapomínali na své starosti a museli jednat tak, jak tomu chtěla jeho píseň. Na místa a na hostiny, kde Orfeus zpíval, přicházeli i bohové. Sestupovali po mléčné dráze na zem za jeho hlasem. Také vodní víly na jády vystupovali z vln, sotva zaslechli Orfeův zpěv. Do jedné z nich se Orfeus zamiloval, odvedl si ji domů a oženil se s ní. Víla se jmenovala Eurydika a byla líbezná jako Orfeovy písně. Krátký čas žili spolu šťastně. Jednoho dne musel Orfeus odejít z domu a Eurydika osaměla. V samotě zatoužila po zelených hebkých loukách, kde zurčí prameny a říčky. Tam bydlily v třpitivých vodách její družky, najády. Vzpomínala na ně a usmyslila si, že je navštíví. Vyběhla ven a těšila se, jak své přítelkyně překvapí. Pospíchala nejkratší cestou lukami. Tu ji v noze prudce zabolelo a bodavá bolest se jí rozlila po celém těle. Pohlédla na zem a spatřila mihnout se travinami jedovatého hada. Ve mdlobách klesla na louku. Hadí jed byl krutý, zastavil jí srdce. Eurydika zemřela a neprobudil ji ani pláč jejich družek vodních víl, ani Orfeovo zoufalství, když se s ní zase shledal. Orfeus pohřbil mrtvou Eurydiku a s ní i všechny radostné písně. Smutně bloudil po světě a lidem se při jeho nových písních už jen řinuly slzy po tvářích. Listí na stromech vzdychalo a divoké šelmy vycházely z lesních houštin s vlhkýma očima. Nikde na zemi nenacházel Orfeus pokoje. Bez ustání myslil na svou Eurydiku a na štěstí, které ztratil. Čas nedovedl zmírnit jeho bolest a smutek. Po dlouhém neklidném putování se odhodlal, že sestoupí pod zem do podsvětní říše, kam odcházejí stíny zemřelých. V podsvětí vládl bůh Hades s manželkou Persefonou, lidským duším, jejich štěla na zemi zemřela. Podsvětní bohy chtěl Orfeus prosit, aby mu vrátili jeho Eurydiku, aby jí dovolili porušit zákon smrti a navrátit se na zem mezi živé lidi. Orfeus zamířil na západ, neboť tam někde v dálce se v černých skálách skrýval vchod do podsvětí. Šel a když se mu zdálo, že zabloudil, začal smutnou píseň o mrtvé Eurydice. Píseň obměkčila i stromy. Ukazovali mu větvemi cestu a milosrdná tráva sklonila stébla na stranu, kudy vedla cesta do podsvětí. Konečně spatřil Orfeus řadu nehybných cypřišů a spoustu černých skal, ztrácejících se v šedivé, mlčenlivé mlze. Vnořil se do té mrtvé mlhy. Náhle se před ním rozsvítily tři páry ohnivých očí a ozval se divoký štěkot. To vítal Orfea trojhlavý pes Kerberos, strašný hlídač v bráně vedoucí do podsvětí. Ucítil živého člověka. Ale Orfeus se dal do zpěvu a ve všech třech krvavých tlamách zmlkl štěkot. Obrovský pes ulehl a propustil Orfea do království smrti. Zpívaje kráčel Orfeus s ráznou stezkou dolů, vyhýbal se místům, z nichž šlehaly plameny, ale i plameny strnuly a jejich žár se zmírnil, sotva k ním dolehl jeho hlas.
Orfeus se vmísil do tichého zástupu vzdušných stínů. Ty všechny pospíchali na břeh temné řeky Styx. Brzy přijel člun se starcem Chárónem, který přivážel šedé postavy do pocvětí. Orfeus vskočil do loďky za rušemi mrtvých, ale Charon poznal, že do loďky vstoupil živý člověk. Nechtěl Orfea převést na druhý břeh. Nešťastný Orfeus začal zpívat a rozplakal i starého Charóna. Už Orfea nevyhánil. Loď přirazila k břehu a duše mrtvých odcházely k soudu. Orfeus se však vydal hledat vládce podsvětí. Přešel louku, po níž bloudili stíny těch, kdo na světě nebyli ani dobří, ani zlí. Spatřil končinu blažených, Elysium, kde se radovaly duše dobrých lidí, i chmurný Tartaros. Tam si trápením a mukami odpikávali duše zemřelých zlé skutky spáchané za života na zemi. Kamkoliv Tartaru Orfeus se zpěvem vstoupil, mizelo utrpení, dokud zněl jeho hlas. Týrané duše zapomínali na své útrapy a jen naslouchali. Stín mrtvého krále Tantala zapomněl na svůj věčný hlad a žízeň, kterými ho bohové potrestali. Stín krále Sisyfa si odpočinul na chvíli od své namáhavé a marné práce. Uprostřed království mrtvých seděl na černém trůně vládce podsvětí zamračený Hades. Černé vlasy mu splývaly na čelo a v bílém obličeji svítily chladné oči. Vedle něho seděla Perzefona v černých šatech a její tvář z nich vystupovala jako bílý měsíc z nočního mračna. Orfea zamrazilo při tom pohledu, ale jeho láska byla silnější než strach. Zaspíval před mocnými vladaři. Zpíval o své lásce k Euridice a o smrti, která předčasně odvedla její duši do říše snů. O své bolesti zpíval, o smutku bez konce a bez hranic. Prosil bohy podsvětí, aby mu dovolili odvést Euridiku opět na zem. Stejně nikdo ze smrtelníků neujde poslední cestě do jejich panství. I Orfeus s Euridikou přijdou jednou do říše mrtvých. Hades i Perzefona dojati poslouchali jeho zpěv. Splním ti tvé přání, řekl Hades, když Orfeus dospíval. Euridika se může vrátit mezi živé lidi. Ty se však cestou z podsvětí na manželku neohlížej. Ohlédneš-li se po ní, než vyjdete na zemský povrch, zmizí ti a vrátí se mezi stíny a už jí neuvidíš. Orfeus radostně poděkoval a napokyn vládce podsvětí se zvolna přiblížil stín Euridiky, aby následoval manžela nahoru na svět. Šli známou stezkou k povrchu země, vstoupili na Charónovu loď a dali se převést. Kráčeli krajinou nesmírného ticha. Orfeus šel napřed a naslouchal, zda neuslyší za sebou krok Euridiky. Slyšel jen svoje kročeje a zachvátila ho hrozná úzkost. Snad se Euridika opozdila. Nezná cestu a zbloudila v podsvětí. Snad se jí přihodilo něco zlého. Ve strachu zapomene Orfeus na slib a otočí se. Před očima se mu rozplyne obraz Euridiky a milovaná žena umírá podruhé. Lehký vánek se dotkne Orfeova čela a pak stojí na stezce uprostřed ticha sám a sám. Zoufalství přepadne Orfea. Běží po stezce dolů jako šílený, volá Euridiku a bez dechu doběhne k řece a k Charónovu člunu. Ale nadarmo prosí tentokrát převozníka, aby ho převezl na druhý břeh. 7 dní bloudil Orfeus po břehu podsvětní řeky a zkoušel se dostat znovu do království smrti. Po 7 dní mu byly pokrmem jenom slzy. Všechno bylo marné. Smutně se vrátil zpátky na zem a odešel do pustých hor. Na holé horské pláni zpíval skálám a větru o svém neštěstí. Stromy v údolí ho uslyšeli a dali se do pohybu za jeho hlasem. Než dokončil Orfeus píseň, stál kolem něho hustý háj.
Holý svah hory se zazelenal houštinami a ptactvo a zvěř zabydlili mladý porost. Orfeus zpíval a jeho píseň kroužila nad vrcholky stromů a vítr je roznášel k lidským příbytkům. Kdekoliv ji lidé zaslechli, zmlkli a s pohnutím naslouchali. Tehdy se krajinou potuloval zástup bakchantek, ctitelek boha vína a bujného veselí Bakcha. Opilé a pološílené vtrhly ženy do háje, v němž Orfeus zpíval své žalostné písně. Jeho smutný zpěv podráždil rozjařené ženy a jedna z nich po něm vrhla Tyrzos, hůl obtočenou révou, jiná zvedla kámen a mrštila jim popěvci. Ale Tyrzos i kámen dopadly před Orfea sraženy mocí jeho zpěvu. Zdivočelé ženy začaly zvedat jedna po druhé kameny a v jejich křiku zanikal Orfeův zpěv. Tu teprve kameny zasáhly cíl a zbarvily se Orfeovou krví. Zpěv umlkal a zhasl s jeho životem. Bakchantky opojené zlým skutkem pobily i zvěř, která Orfea obklopovala a ještě se neprobrala z okouzlení. Zvěst o Orfeově záhubě se roznesla po celé zemi. Netruchlili pro něho jen lidé. Oplakávala ho celá příroda. Stromy na znamení smutku odvrhly listy, skály slzely a hladiny řek stouply, jak do nich stékal pláč celé země. Lesní a vodní víly si rozpustili vlasy a oblékly černá roucha. Orfeova duše se stoupila do podsvětí. Teď se převozník Charon nezdráhal převést pěvce do říše mrtvých. Stín přicházel mezi stíny. Už z dálky poznal Orfeus svou Euridiku a spěchal k ní. Mohl se na ní dívat i ohlížet se za ní. Nestrácela se mu. Bůh Bakchos nenechal zlý čin bez trestu. Proměnil nohy zločinných žen v kořeny a jejich těla v kmeny a větve stále zmítané větrem. Tělo Orfeovo pohřbili múzy, bohyně umění a moudrosti. Hlava, kterou bakchantky Orfeovi urvali, plula s lyrou na vlnách řeky Hebru a doplula do moře až na ostrov Lesbos. Od té doby zpívali i slavíci na ostrově krásněji než jinde. A ostrov rodil slavné pěvce. I nejslavnější řecká básnířka Sapfo se tam narodila. Orfeova lyra plující po řece ještě potichu zněla a mrtvá hlava naposledy tiše zpívala. Vlny a břehy opakovaly její tichý zpěv. Podnes zpívají řeky, co si zapamatovali z písně mrtvého Orfea.